Fieldwire je software pro řízení stavby, který stavebním týmům pomáhá pracovat efektivněji, lépe komunikovat a šetřit peníze, protože minimalizuje nutnost předělávek. S Fieldwire můžete rychle a snadno nahrávat plány a výkresy, takže každý, kdo na projektu pracuje, má přístup k dokumentaci kdekoliv a kdykoliv, a to i offline. Také můžete do plánu zakreslovat, přidávat poznámky, fotografie, sledovat revize a mít přehled o specifikacích. Díky automatické kontrole verzí pak budete mít jistotu, že všichni pracují s aktuálními plány. Prostřednictvím řízení úkolů ve Fieldwire můžete vytvářet úkoly a přiřazovat je týmu, nastavit data dokončení, sledovat postup a přidávat komentáře, fotografie a přílohy, aby všichni věděli, co je kdy a kde třeba udělat. Fieldwire nabízí automatizaci výkazů. Šetří vám čas při dokumentování postupu, umožňuje připojit k plánům fotografie a také vytvářet vlastní formuláře a spravovat žádosti o informace a technická schválení. To vše jednoduše z aplikace. Stavební týmy jakékoliv velikosti mohou Fieldwire využít ke zlepšení efektivity a zvýšení produktivity. Chcete zjistit, jak můžete ušetřit až hodinu práce svým zaměstnancům denně? Začněte používat Fieldwire ještě dnes.